Skoro šestihodinový monolog Tomia Okamury na úvod jednání sněmovny a následné hádky o pořad schůze. Projednávání novely pandemického zákona opět provází obstrukce poslanců SPD. Normu minulý týden zamítl Senát. Vláda pro přehlasování potřebuje 101 poslanců a taky, aby ji sněmovna schválila do konce února. Pokud by zákon nebyl v platnosti, skončila by řada protiepidemických opatření. To, že rozvolňujeme opatření, nebo vláda rozvolňuje opatření, tak neznamená, že covid čistě jasně zmizí. Jsou potřeba opatření, která jdou vyhlásit buď podle pandemického zákona nebo v rámci nouzového stavu. A tato opatření jsou klíčová pro fungování zdravotnických a sociálních zařízení. SPD novelu označuje za legislativní zmetek a chce se případně obrátit i na ústavní soud. Hnutí ANO pak kritizuje mimo jiné fakt, že ho sněmovna řeší ve stavu legislativní nouze. Aktuálně mají poslanci přestávku. Pokračovat budou zhruba za 20 minut. Po tom, co se dělo v Senátu, kdy vlastní senátoři pětikoalice ten zákon nepodpořili, protože cítí, že popírá některé práva dané ústavou, například právo na podnikání, právo na soukromý rodinný život, právo na vzdělání a podobně, kde by o tom mohl rozhodovat jeden ministr bez kontroly, tak si myslím, že to je jako nový impuls k tomu, aby jsme se o to pokusili. Tolik sněmovna, míříme tam teď živě, je tam Marek Výborný, samozřejmě jako zbylí poslanci, předseda poslaneckého klubu KDU-ČSL, dobrý večer. Dobrý večer z poslanecké sněmovny. A taky Patrik Nacher, místopředseda poslaneckého klubu, ano, dobrý večer i vám. Pěkný večer z poslanecké sněmovny. Pane Nachere, potřebuje republika pandemický zákon? No já osobně si myslím, že ne, říkám to od začátku konzistentně a tady ta vláda vysílá dvojí vazbu, on už tomu nikdo nerozumí, ani jejich vlastní senátoři. Na jedné straně se permanentně rozvolňuje. Pokud vím, tak včera vlastně se naposled testovali i žáci a studenti ve školách. O očkování už se v zásadě vůbec nemluví. Zrušilo se povinné očkování. Pokud jsem zaznamenal, tak v půlce března vůbec zmizela ta tečka a kontroly, což já na druhé straně, abych nebyl kritik za každou cenu, tak kvitu. No a na druhé straně tady najednou budeme schvalovat pandemický zákon, který dá vlastně vládě bez kontroly i z poslanecké sněmovny nějaké možnosti, které tady byly před rokem, kdy ta situace byla úplně odlišná, a to do konce listopadu, prostě jako je biankošek do konce listopadu. A já tomu fakt jako nerozumím, když si vzpomenete a diváci to potvrdí, že tato koalice, bývalá opozice, licitovala o každý den prodloužení nouzového zákona v momentě, kdy byly předspané nemocnice a kdy skutečně se nevědělo, jak se to bude vyvíjet a začalo se teprve s očkováním. Takže a najednou uplyne rok a nejde o dny, ale jde prostě o měsíce, do konce listopadu, my tady chceme bianko šek, vy nám to tady odhlasujte. A i přesto, že vlastní senátoři nám to vrátili, tak my to převálcujeme a ještě to provokativně dáme jako první bod před všechny ostatní zákony, kterých je tam, já nevím, 40-50, místo aby se projednalo aspoň něco, tak se dá něco hned jako první bod, co prostě ví se dopředu, že to zablokuje tu sněmovnu. Já tomu nerozumím. Pandemický zákon má některé výhody, některé nevýhody. Vy byste tedy byl, jestli jsem to dobře pochopil, opravte mě prosím, pokud ne, proto, aby byl prostě nouzový stav, který bude vyhlášen podle zákona o bezpečnosti, v souladu s ústavním zákonem o bezpečnosti, a nic dalšího. Tedy ne nějaký ten mezistupeň, který měl pandemický zákon být a kterým by měl být i do budoucna. Ten pandemický zákon byl tehdy, jestli si vzpomenete, tak to byl kompromis mezi tím, že opozice nechtěla prodloužit nouzový stav, ale jejich vlastní hejtmani ano. Tak z toho vznikl takový kočkopes, pandemický zákon, který v něčem je jako jemnější, ale v něčem je tvrdší tím, že je delší. A já si myslím, že v této chvíli není zapotřebí, když se zároveň všechno rozvolňuje, jaká to je zpráva do té společnosti, typu všechno se rozvolňuje, vlastně ta pandemie odchází, ale zároveň my potřebujeme ten nejsilnější možný kalibr na to, aby jsme ji zvládli, tak jako co si z toho ti lidé mají vzít. Ale pokud už pandemický zákon, kdyby všechno tohle to překousl, tak určitě ne v legislativní nouzi, protože ta v této chvíli není zapotřebí. A teď se podívejte, legislativní nouzi to prošlo, Senát to vrátil minulý týden, není splněna ani ta lhůta těch 10 dnů a ta koalice prostě na sílu úplně zbytečně to válcuje. A aniž by k tomu byl důvod, tak to tady prostě navrhne hned jako první bod. A my jsme přitom nehlasovali o tom, že ta legislativní nouze vlastně pokračuje. Takže já říkám, já tomuhle tomu nerozumím, pro mě je to taková deklarace síly úplně zbytečně. Pane Výborný, pojďme teď postupně k těm jednotlivým výhradám. Proč v legislativní nouzi?
není lepší ten zákon opravdu vypracovat kvalitně tak, aby například vaši senátoři s tím neměli problém, tak dokonce tak velký problém, že ho zamítli? Ta odpověď je velmi jednoduchá. Kolega Patrik Nacher se mýlí v tom, že tady něco na sílu tlačíme jako první bod. Platí to, že všechny vratky ze Senátu, případně od pana prezidenta, sněmovna vždycky zařazovala v úterý odpoledne, čili je to standardní proces, tak jak to bylo i když tady byla většina hnutí ANO. Pokud jde o tu námitku k té legislativní nouzi, no tak pokud by vláda minula, vláda hnutí ANO tu věc nezanedbala a připravila nám alespoň nějaká další řešení, co s pandemickým zákonem po 28. únoru, tak bychom na to mohli navázat. Ale oni se na to úplně vykašlali a naše vláda a minister zdravotnictví byl postaveni před jednoduché rozhodnutí, buď 28. února skončí platnost a účinnost pandemického zákona, což bude mít negativní dopady nejenom na možná mimořádná opatření. Zaplať pánbu, že nepotřebujeme. Zaplať pánbu, že je naše vláda může rušit, protože ta situace k tomu dává prostor a možnosti. Na druhou stranu pořád máme v nemocnicích přes 3000 lidí s covidem, pořád máme lidi na jibkových lůžkách a nelze vyloučit, že možná několik dnů i v měsíci březnu budou muset nemocnice a sociální zařízení využívat některá plošná celostátní opatření. Ty by nebylo možné bez pandemického zákona skutečně účinně nastavit. Současně platí to, že my opravdu, až bychom si to moc přáli, aby to byla definitivní tečka za covidem, tak my nevíme, co bude na podzim. A každá odpovědná vláda, která nese odpovědnost i za zdraví a životy občanů, tak musí být na ty věci připravena. Já to velmi často připodobňuji situaci, kdyby starosta na malé obci, který tam má hasičárnu, vnímá hasičské auto, tak protože 10 let nehořelo, tak auto prodá a hasičárnu zboří. Já se ptám, je to odpovědný postup? Víš, že příští rok nebude hořet nebo nepřijde povodeň? Já myslím, že to je něco podobného jako s tím pandemickým zákonem, který tady je skutečně obklopen mýty, které nejsou pravdivé. I to, co tady zaznělo před chvílí, tak řada z toho se opravdu nezakládá na pravdě. Je to nástroj pro zvládání pandemie a je to nástroj mírnější než krizový stav. Pokud hnutí ANO chtělo jít těmi drastickými opatřeními podle nouzového stavu, kdy se omezují práva a svobody občanů, tak my jednoznačně říkáme, nechceme jít touto cestou, svobody a práva občanů chceme chránit. Jenom k tomu dodám, že jak pandemický stav, tak nebo pandemický zákon, tak nouzový stav jsou pouze rámce rozhodující. Jsou samozřejmě ta opatření, která jsou vyhlášená. Nicméně, pokud bych navázal na ten obraz, který vy jste říkal, ono ve své podstatě ten starosta říká, že už není potřeba hasit, že už ten oheň dohořívá. A zároveň chce nějaké nové speciální zařízení na to, aby mohl hasit dál. To jsou dvě protichůdné věci. Na jedné straně vláda zmírňuje opatření velmi rychlým způsobem. Na druhé straně říká, že potřebuje pandemický zákon ve stavu legislativní nouze. Jak to vysvětlíte? To je jednoduché, protože ten původní pandemický zákon, který připravovala vláda hnutí ANO, Andreje Babiše, tak by skončil 28. února. To jsme nemohli my ovlivnit, to bylo takto schváleno před rokem. A kdybychom nebyli v této časové tísni, tak nepoužijeme stav legislativní nouze. Takhle nám opravdu nic jiného nezbylo. Pane Nachere, vláda Andreje Babiše sama připravovala prodloužení toho zákona o pandemickém stavu. Proč vám to najednou teď vadí? Protože ta situace byla úplně jiná. Ta situace byla úplně jiná a vy jste to sám řekl. Tato koalice se k tomu postavila jinak. Zrušila povinné očkování, zrušila vůbec kampaň na očkování, postupně velmi razantně rozvolňuje, už chybí jenom ty roušky a respirátory, ale zároveň trvá na nástroji, který tady byl schválen před rokem. A já říkám, přece velí selský rozum, před rokem jsme tady měli ten nástroj pandemického zákona v momentě, kdy byly přeplněné nemocnice a proočkovanost byla 2,5%. Teď jsme úplně někde jinde a pan kolega tady hájí to, že chce úplně ten stejný nástroj, jako měl před rokem. To přece logiku opravdu nedává. Notabene, nemusel se využít legislativní nouze, ale mohly se klidně zkrátit ty lhůty. Tam jde o to, že v té legislativní nouzi prostě u takhle podstatného záběru vy omezíte to projednání, které opravdu zasahuje do svobod těch občanů, kterým ale zároveň v druhé větě říkáme, všechno je to v pohodě, už se to tady jakoby rozvolňuje, ale zároveň my preventivně potřebujeme mít v ruce něco, čím vám zase ty svobody omezíme. Takže to je za mě, nezlobte se na mě, to je za mě dvojí vazba a nebyl jsem to já.
kdo asi 15krát řekl slovo zmetek. Byli to senátoři této koalice, zmetek. A já tady připomenu, že tato koalice postavila na tom, že bude dávat kvalitní normy, na tom postavila svoje bytí, že mají dokonce speciálního ministra pro legislativu. A už je to druhý případ, jeden skončí ústavního soudu, pravděpodobně, této zmrazení platů. A druhý je toto, kde vlastní senátoři řeknou častěji, než my jako opozice tady, že je to zmetek. Tak to přece asi každý udělá obrázek sám. Takže jestliže vláda říká, že potřebuje pandemický stav pro to, aby některá ta opatření, byť omezená, pokračovala dál, tak vy říkáte, nepotřebujete. Pokud potřebujete pokračovat, vyhlašte ten přísnější nouzový stav. Je to to řešení, které byste říkal po 1. březnu? Pokud by ta situace to vyžadovala, tak logicky vláda může přijít s nouzovým stavem, jako byla předtím, s tím, že tam je to ale samozřejmě limitované. Tam ta vláda to může udělat maximálně 30 dnů a pak už si musí žádat o svolení nebo odhlasování v Poslanecké sněmovně. Tady je to tak, že jedním hlasováním řekneme do konce listopadu. A teď se třeba tady kolegy zeptám, a co když se ten COVID vrátí 5. prosince, tak stejně ten nástroj žádný nemáte. To znamená, tohleto opravdu ten smysl nedává. Je to tak, že ta koalice si prostě vnitřně řekla, my ten nouzový stav používat, který používala ta předchozí vláda, nebudeme jako na schvál, my pojedeme jiným režimem a uděláme proto úplně všechno proti opozici, proti selskému rozumu, proti ulici, proti vlastním senátorům. Není pravda, že ty senátní vratky jsou první v úterý. To je pravda. Ale tady v tomto případě tam je základní lhůta, když se podíváte do jednacího řádu 10 dnů a ne po 3 dnech nebo po 4 dnech. To znamená 10 dnů, takže to mělo být, když už, tak někdy příští týden nebo za týden. To ano, jako první bod v úterý, ale po 10 dnech to prostě není možné. To tam jako prsknout po 3 dnech. Já se omlouvám, to je jednací řád, je úplně jasný. Pane poslanče, tady nemluvíte pravdu. Přečtěte si jednací řád. Jasně tam je napsáno, pokud jednáte o zákonu podle paragrafu 99 legislativní nouzi, tak žádné tyto lhůty neplatí. My jsme neporušili ani v jediném kroku jednací řád, ani v těch krocích, které nám tady přehazuje vaší paní předsedkyně klubu. Skutečně jednáme přesně dikci jednacího řádu a protože to je vratka ze Senátu, která je v legislativní nouzi, tak samozřejmě se dnes může projednat. Stačí si opravdu přečíst jednací řád. A podle paragrafu 99 není to tak. Podle je paragrafu tak, 99, paragraf 53 neplatí. Je zbytečné se tady přijít o paragraf. Pane kolego, nechte mě domluvit. Budete mít brzo příležitost přímo v Poslanecké sněmovně. Ale já prosím, jsem panu kolegovi do toho neskákal, můžu také říct větu, ať mi do toho neskáče, prosím. Podle paragrafu 99 odstavce 4 je jasně řečeno, že se o tom, že pokračuje ten stav legislativní nouze se musí odhlasovat na té další schůzi. Je to tak? Je to tak? Není my máme to i tomu tak, přesný výklad. Máte šanci. Vy jste nenechali hlasovat, to znamená, my nejsme v této chvíli ve stavu legislativní nouze, protože tam je to úplně jasně napsáno. Já mu to klidně panu kolegovi ukážu. Vy jste se na to sami odvolávali. Prosím, pane Nachere, poprosím ještě jednu otázku na vašeho pana kolegu, protože jste měl o trochu víc prostoru. Pane Výborný, neobáváte se té zmiňované žaloby před ústavním soudem? Ne, to je suverénní právo každého ze zákonodárců, ať už je to poslanec nebo senátor. Já chci jenom zdůraznit, že ten pandemický zákon už byl ústavním soudem posuzován. Byl to ten pandemický zákon, který schválila vláda hnutí ANO a v tomto smyslu skutečně já ponechám to suverénní rozhodnutí na ústavním soudu, ale tak, jako ho poprvé nezrušil a konstatoval, že je v souladu s právním řádem, tak chci zdůraznit, že my jsme ho v tuto chvíli nepsali nový. My jsme pouze upravili ty věci, kvůli kterým řada těch opatření i minulé vlády byla rušena Nejvyšším správním soudem, protože skutečně ten zákon tak, jak vznikl dílně hnutí ANO, tak nebyl kvalitní. Já neříkám, že dneska je nějaký super kvalitní, ale právě proto jsme ho opravili touto novelou a zároveň prodloužili jeho účinnost, protože my opravdu nevíme, co bude na podzim. A my se možná na rozdíl od té minulé vlády chceme chovat odpovědně. A jestli tady kolega navrhuje nouzový stav, no tak to je teprve brutální popření práv a svobod občanů a touto cestou naše vláda skutečně nepůjde. My naopak v tuhle tu chvíli rozvolňujeme. My jsme taky zrušili něco, co považujeme za velmi diskutabilní, a to je povinné očkování. Chci zdůraznit, že to byla naše vláda, která zrušila to, co tady schválila ještě vláda Andreje Babiše, a to je povinné očkování. Opravdu touto cestou jsme jít nechtěli. Pánové, 22:20, za 3 minuty začíná opět projednávání. Pane Nachere, jenom pár vět, připojíte se vy k eventuální ústavní žalobě za klub ANO?
Myslíte, k ústavní žalobě na co teď? Na ten postup nebo na pan... Nechám na vás, co si vyberete. No ne, tak dneska byl, tomu jsme se nedostali, flagrantně porušen zákon. To já si myslím, že tady po roce 89 ještě nebylo. To musím odmítnout, kdy předsedající, nechal hlasovat po 19. hodině, kdy předsedající nechal hlasovat o procedurálním hlasování, aniž by zaznělo na mikrofon. V souladu pardon, s já to dopovím. Řádem. Ne. V jednacím řádu, tak já příště panu předsedajícímu dám na lístku někde před toaletama vzkaz, aby nechal potom bude hlasovat o procedurálním hlasování. Já si myslím, že ano, protože tohle, co tady fakt ještě nezaznělo, bylo porušeno úplně všechno, co si dovedeme představit. A to úplně pominu, že vlastně bylo odejmuto slovo tomu, kdo v té chvíli zrovna mluvil, i přesto, že to bylo přerušeno proto, že tam nebyl žádný z ministrů, což je podmínkou při projednávání zákonu. Ale jako aby se načetl, aby předsedající dal hlasovat o procedurálním návrhu, který nezazněl na mikrofon, to tady ještě nebylo. Přečtěte si, pane kolego, jednací řád. Procedurální návrhy mohou být dávány písemně. Je to v jednacím řádu, tuším, paragraf 75, ale to se omlouvám. Ne, pardon, paragraf 53, ale ne, to je druhá, já vám to za chviličku budu ukázat. Máte to v jednacím řádu, stačí ne, si ho přečíst. Tohle úplně popírá potom tak. Ten princip, že přijde poslanec, předseda klubu, kdokoliv, ano, na mikrofon a požádá o nějaké hlasování. Pánu, v momentě, kdy si to začneme vzkazovat přes papírky, tak ta demokracie dostává na sekáno. Nezlobte se na mě. To bylo řádně podaný návrh na procedurální usnesení. A hlasovat po 19. hodině. Já teď ocituju jednu z nejznámějších věd v dějinách českého filmu. Pánové, už je čas. 22:22, za minutu vám začíná zasedání. Vidím, že jste naladěni na to, aby ta debata měla opravdu grády. Děkujeme. Marek Výborný, Patrik Nacher, díky za váš čas. Já bych si přál, aby to bylo rychle za námi. Pěkný večer vám, divákům. Pěkný večer, hodně zdraví. Pevné nervy.